Takže čau lidi, tady Alex a Miky, my vás vítáme u dalšího videjka, dneska jsme opět na výpravě. A opět spolu. Já je, bohužel. Jak pro koho? Jak ho tady nebudu vidět, A tentokrát je to vlastně nejdelší výprava, ze který kdy bude video, pokud z ní bude video, pokud něco chytnem. Dneska jsme tak jako akorát přijeli, vybalili se a hodili to tam. Já tam mám konkrétně Red Queenu a banánovou popku na roníčku, víc k montážima sestavám řeknu zítra. A Miky tam má... Já tam, dámy a pánové, mám Scopex Squid, kvalitní, který je osvědčený už na řekách. A potom tam mám naše boilie, které jsme dělali spolu, z něho máte vlog, takže se na to oběžte hned podívat, tady máte v popisku. Tady máte v kartě. Nebo v kartě bude, ano, přesně tady, to je jedno, prostě někde tady v rohu. Tady v kartě, tady v kartě. Ano, jo, jsem to říkal. Tady v kartě bude na to odkaz, abyste se podívat, a to tam je teďka momentálně poprvé v historii nalezený a je to tam, takže uvidíme, jestli na to něco přijde a jestli jo, tak si okamžitě otevřeme nealku. A sežereme ještě nějaký jiný chálec. Yes, který máme nachystaný, určitě. No nic, prostě. Asi se uvidíme buď to s rybou, nebo ráno. Takže... Nebo bez ryby. Nebo be... Minimálně ráno, takže zatím zdar. Miky mu jede kebab. OK, Miky tady má prvního kapříka výpravy. Dámy a pánové, povedl se nám první kapřík, je sice menší, je to AKčko, ale dámy a pánové, je na kebab boilies. Je to na naše boilies, který máte. Už opět vám to říkáme, máte ho tady někde na vrchu, bude, podívejte se na něho, máme první koka brana Sheboilies, takže super, jdeme pustit. Kuna. Tak jo, dámy a pánové, podařil se nám tady rekordní skalák, či kříženec skalák. Už to druhé nám málem spadl prud do vody, jednou to bylo s kaprem, druhý se skalákem. Jsem ležel v bivaku, teďka... My tady děláme se rekordy, nejdřív jesená, tady vytáhne rekordní hodnu skaláka. Jako doslova, já jsem ležel v tom bivaku a teďka jenom vidím, jak se prostě položí prud, spadne na zem. A na konci, ohne prud. Na konci je tohle, to je skalák. To je prostě magořina. Gigantický, no nic, jdeme ho pustit. Tak jo, dámy a pánové, už máme opět odpoledne a já si tady lámu hlavu nad tím, jak se mohl udělat takhle geniální návaz. To funguje absolutně perfektně. Perfektní stočení. Se vypočí prostě pokaží, zkusím ještě na druhou stranu. Perfektní. To prostě nepochopíš. Geniální sedlíčko, ten návazec. Máte tady tutoriál, jo? Tady, tak se na něj podívejte. Tak jo, dámy a pánové. Zdraví. Jsme zde opět. Zde je nás, zde teplo, teplometru. Nevím, jak moc dobře to vidíte, je tady poměrně zima, což znamená, že na všem je skondenzovaná voda. Všechno je mokrý, což není vůbec dobrý. Tak se to tady trošku pokusíme vyřešit, ale zase má to svoje výhody, protože tady, když se tady v taškách vedle spacáku, teda vedle lehátka nechám nachladit v noci na alkohol, tak přes den je úplně perfektně vychlazený, krásných 12 stupňů, protože to je pohoda. No nic a my to tady asi endnem a pomalu se uvelebíme ke spánku, teda jako neuvelebíme, protože ještě máme pruty ve vodě a samozřejmě pravidla platí pro všechny stejná, takže to ještě budeme muset vytáhnout, no. Nicméně pro dnešek asi konec. Tak jo, dáme pánové, příposlech nám tady prázdně visí. Jo, prázdně visí jako naše očekávání na větší rybu. Protože dneska jsem to tam mrsknul a do 5 minut přišel skalák, tak jsem se lehce nasral. No a jsem k tomu, jak ty chytáš, tak nemůžeš čekat nic jiného. Dostal většího skaláka jsem vytáhl na feeder než na kaprák, no. Je to tak. Ale dal jsem tam zase jako malou úhlu. Tak... Furt tady topíme teplometem, jsme fakt jakoby hodně rozežraní, protože není ani zase taková zima, ale musíme furt topit, protože ručičky se neohřejou sami. Asi tak. Tak si jdeme udělat snídaní a snad se uvidíme s rybou. Tak jo, dámy a pánové,
aktuálně jsem tady s mým prvním kapříkem výpravy. A sice je to teda jako extrémní mňous, ale přišel mi tady na feeder, takže to moc neřeším. A něco to je, takže jsem rád, neodjedu s úplně prázdnou. Pokusím se vytáhnout nějakýho jeho dědečka, pradědečka. Sice tady má teda nějakou ranku, tu bych mu mohl vydezinfikovat, ale nebudu ho tady moc dlouho trápit a jdu ho pustit. Tak jo, dámy a pánové, máme poslední den výpravy a jelikož teďko se podařil double, tak jsem si řekl, že natočím už závěr, protože nepředpokládáme, že by se něco dalšího povedlo. Je tady poměrně slušný jesen, to je tak jako 50. A lopaťáček, no. Už mají třecí vyrážku, což znamená, že půjdou krásně chytat kapříci. Ano. Příští týden jedna noc na prýglu, takže výpravy další jsou v plánu, nezoufejte. A pokud se budou třít stejní, tak to ty vole jako bude chytačka. Přesně tak. Nicméně, my tady tyhle dva fešáky pustíme, jinak doufáme, že se vám videjko líbilo, můžete sdílet, lajkovat, odebírat. Loučí se s váma Arex, Miky taky. Zdar. A u dalšího videa, čau.